get some tequila. Takže pozdraví lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si tady jdeme koupit další koně. Takže my vám ukážeme, jaký si jdem koupit. My si jdeme koupit tyhle ty dva pratříčky, tohoto a tohoto. Ano. Jo! Čus! Surprise, bitches! Já jsem Caroline Eagleburg a... Kámo, mám na pozdrav, ty vole, na 10 vteřin, ty vole! Já řeknu, co se bude. Jo, čus, já jsem Caroline Eagleburg! Jo, jsem tady ještě s Karolej, jdem grou. Prostě random člověk přišel, nikdo mě nechce, prostě jsem Turek, tak... Víte, my jsme se jim museli ujat, aby nebrečela. Jo. No, takže jsme tady s Karolej ještě a to bude u nás, jak se budeme kupovat. Určitě se na ní koukněte, taky natáčí, má super příběhy. Fakt úplně boží, takže doporučuji, koukněte se, takže v popisku, určitě. Takový Iron Game fakt úplně boží, vole. A teď prostě. jdem na to. OK. Bye horse. Takže. Já vím, jaké jméno, já vím. Kde je Fandr? To je až druhý, myslím. Ne, první, myslím, že. Je to vlastně mezi prvníma. Ježíš, vás je zábava poslouchat. No tebe, když hraješ Half-Life, jako to. No, to je nejlepší. Nejlepší. Tak vemem si sudík, mrdneme sem. Ježíš, kde je? To je takový, když my se s Anakou bavíme, ono toho mele. Mám si sutíka, vole, Edgara, nebo něco. Můžeme... Počkej, já nemůžu najít Hunter. Hej lidi, já si skočím pro Dragon Joye. Já toho Painta mám taky, ale tohle hnědýho. Mhm. Jo, tady, Hunter, mám to. Tak můžeme, jo? Jo, 3, 2, 1... Aha, já mám snipernou, kurva, nikoho neposlal na ostrov. Ježiš, jste byl. Takže moment. Ty jsi takovej... To si děláš, prdel. Víte, no, takový... Já jdu za vám. Jo, už jede. Tak já jdu do Winery. Dobře, tak to teda nemusím zjet na Marley. Dobrý, jsem tu. Jo? Menší. Tak, hej, mě to nepřerovnalo stát, jo, přerovnalo, mě to vypadalo. Já jsem si jako myslela, že ne. Ale už mám těch švédů, takže... Víte, co by mohli udělat? No, nevím. Mohli by udělat to, že ve westernu se totiž nevysedá standardně. Tak by mohli udělat, že ve westernu se vlastně nebude vysedat. Ne, prosím tě, nechtěj to po nich. Poserou to, znáš. Ježiš, to je dokonalý, já se ještě nevím. Že... No, takže jsem zpět. Kdybyste něco slyšeli, nedivte se. Radši to tak prostě, jako kdybyste něco slyšeli, já si myslím, že neuslyšíte, protože kouzlo střihu dokáže divy. No, moje segra je prostě debil, takže dobrý nic. Takže... Tady. Hashtag pointové se sešly. Jo, no. Počkej, je to klub od vás. Jo, dobrý. A Karolin nechcem. Sad na ní. Co? Ty nechcem! Nechcem černá, co máte pro... To je rasismus tohleto! Jseš černá? Ježišmarie, já mu chci změnit hřívu, pojďte. Jo, tyhle ty jsou hrozně. BTV, práce se, proč nemám ještě ty úkoly s N a proč je nedělám, jde o to, že celou dobu čekám na N a na tajnu, my je budeme dělat společně. Takže když je tady N, tak tady není tajna, takže asi zítra to budu dělat nějak tak. Hele lidi, buďte v klidu, já ty úkoly nemám vůbec. Mě chybí ale asi 2300 reputací. Kámo, já jsem před rokem udělala tu reputačku, takže easy. Kámo, ten kuň se mi tak strašně ukrutně líbí. Jo, no, já předtím jsem se náhala, ale už se mi líbí, než. Tak jo, takže... Nine. Dlouhá je není hezčí. Nine. Dlouhá je pěkná, ale nevím, no. Já mám dlouhou, prostě... Prostě já vím, že Paint není původní americký kuň, že to je nějaký šlechtěný, myslím, že? Myslím, že ne, nevím, jestli to říkám správně, že to je šlechtěný. Španělská krev.
No, že to je Španěl nějaký. Já mu dám, jaký mu dáš ty N? Já možná nejdelší, to se mi líbí asi nejvíc. Mně se vadí, že má hrozně hustý ten ocas přitom, že mně se líbí asi to předposlední. Mně k němu nesedí, takže já mu dám asi nejdelší. Ok, koupím to. Tak. Hohohoho. Dobrý den. Brej. Lepší, girl. Ne, ty máš, máš koště, protože máš z poloviny bílý. Na ombré. Ombré. Ano, tvůj kuň má ombré. Ježíš, ten kuň je super. Ty jo, se taky takže, jede mašinka. Dobře, takže my se tady s vámi loučíme a doufám, že se vám video líbilo. Počkej. Teď můžeš čus. A tím čus. Jo, čus.